Já vás zdravím, středoškoláci. Máme zde další hodinu kinematiky. Bavíme se o pohybech, a dnes to bude rovnoměrný pohyb. Já jenom připomenu, co už známe z minulé hodiny, že pohyb rovnoměrný je takový pohyb, při kterém se nemění velikost okamžité rychlosti. Máte zde jednak rovnoměrný přímočarý pohyb, to znamená, vidíte, že velikost rychlosti je stále stejná, tak vpravo vidíte, že máte pohyb. Tak též rovnoměrný, ale křivočarý, kde se mění směr, ale velikost rychlosti je stále stejná. Tak, my začneme tu dnešní látku takovým motivačním příkladem. Výjdeme z toho, co už známe z minule. A sice výjdeme z rovnoměrného pohybu hmotného bodu, z rovnoměrného přímočarého, a budeme ještě vycházet tak, že na počátku se bude nacházet v počátku souřadné soustavy. To vlastně ve vztažné soustavě spojené se souřadnou soustavou a v počátku té souřadné soustavy. Takže já si tady znázorním jednak tabulku, do které budu vynášet v závislosti na čase dráhu, kterou ten hmotný bod urazil. A jednak zde budu mít graf závislost dráhy na čase. Takže já to teď promítnu ten pohyb a vy se dívejte, jak se doplní, doplní ta tabulka plus ten graf. Jenom doplním hned na úvod, že v čase 0 sekund, 0 sekund je vzdálenost 0 metrů. Tak v jedné sekundě 5, v druhé 10, v třetí 15, ve čtvrté 20 a v páté 25 sekund. Je to rovnoměrný pohyb, to znamená, za stejnou dobu urazí stejnou dráhu. Jo? Tak to nám říká i tady ta tabulka. Takže grafem je část přímky, v tomto případě to úsečka. Jenom připomenu, že my jsme si zavedli průměrnou rychlost, kterou jsme si nadefinovali jako změna dráhy za změnu času. To znamená, vezmeme si úsek, po kterém se ten hmotný bod pohyboval, vezmeme si čas, který potřeboval na to, aby ten úsek urazil a když je podělíme, dostaneme průměrnou rychlost na tom daném úseku. Tak pojďme se podívat, zkusíme to teď uplatnit i tady na ten náš graf, který zde máme, jen s tím rozdílem, že my budeme brát ty úseky vždy vzhledem k počátku. Takže já si tu dráhu budu brát vždy, ne třeba úsek takový, to jak vyznačuji, ale vždy to bude úsek vzhledem k počátku. Takže pokud to bude vzhledem k počátku, s minus nebo s je koncový bod minus S počáteční bod úseku, čas také toho úseku, ale když na počátku je 0, tak je to S minus 0, T minus 0, to je S T. Takže já to teď zkusím znázornit tady a ještě si tady znázorníme i velikost průměrné rychlosti. Jo, v závislosti na čase. Takže pojďte první, vezmu si úsek, bude tedy těch 25, takže 25 a čas je 5 sekund, 25, 25, děle, 25 děleno 5 je 5. Takže rychlost nám vychází, že je 5 metrů za sekundu. To je moje rychlost. Tak když se posunu vedle, tak máme úsek 20, minus 0 je 20 a čas je 4 minus 0 je 4, 20 děleno 4 má je 5, takže opět je okamžitá rychlost 5 metrů za sekundu. No, když budu takto pokračovat, tak zjistíme, že nám stále vychází velikost průměrné rychlosti 5 metrů za sekundu. No ale když je neustále stejná průměrná rychlost, tak jsme si říkali, že okamžitá rychlost se definuje jako průměrná rychlost ve velice malém časovém intervalu. Takže v tom okamžiku ta průměrná rychlost je ve skutečnosti okamžitou rychlosti. No a abychom nepsali ten index, tak si to označíme písmenkem V a budeme mluvit pouze o rychlosti. V našem případě se teď bavíme pouze o velikosti rychlosti. Směr víme, že je dán směrem pohybu. No, takže pouze nás zajímá teď velikost rychlosti. Takže já teď tady to přepíšu na V, jenom jako rychlost. No a můžeme tedy napsat že je konstantní, rychlost, velikost rychlosti je stále stejná po celou dobu pohybu. To jsme viděli i tady, že se pohybuje pořád stejnou rychlostí. Takže můžu teď napsat, z tohoto si teď vytáhnu tady tuto část, takže V se rovná S lomeno T, no a z toho S se rovná V krát T. Takže tento graf, který zde máme, můžeme popsat rovnici S rovná se V krát T a to je rovnice dráhy pro rovnoměrný pohyb hmotného bodu, kdy na počátku se nacházel v počátku stavy souřadnic. Trochu jiná bude situace v okamžiku, kdy ho posuneme z toho počátku kousek dál, ale ještě než tam dostaneme, tak tady tento graf nám taky něco vyznačuje. No, když si vezmete, tady je velikost rychlosti a tady je čas. Když bych to vynásobil v krát t, v krát t, tak dostanu obsah tohoto obdélníku. No a to je přece dráha. Takže můžeme i takto si znázornit, že toto je dráha, obsah tady toho obdélníku v krát t, kterou to ten hmotný bod urazil. Tak pojďme teď na tu druhou situaci. A sice, podívejte se, ten hmotný bod není v počátku, ale je už v nějaké vzdálenosti a já si označím S0. Takže ten jeho pohyb začíná až z této pozice. Tak, opět si nastavíme. Nachystáme graf a tabulku. Jenom připomenu, S0, 5 metrů, je samozřejmě tady. Takže ten hmotný bod se začíná pohybovat z tohoto místa už má 5 metrů za sebou. Jo? A to je tady i v té tabulce. V čase 0 sekund je 5 metrů. Tak já ho teď rozpohybuji. Takže opět každých, každou sekundu urazí 5 metrů. Takže opět grafem je část přímky. Jo? vidíte, že co, 5, co, jedna sekunda to 5 metrů dráhy. Tak já tady teď jenom protože už jste na základní škole probírali lineární funkce, grafy lineární funkce, tak já jenom připomenu, toto je graf, který jsme měli před chvíli, kdy to těleso, ten hmotný bod, začínal svůj pohyb z bodu A, z počátku souřadné soustavy. My teď jsme ale posunuti o S0 a vy víte, že tyto dvě křivky, pokud jsou rovnoběžné, tak ta druhá bude mít stejnou rovnici, jenom bude posunuta o ten úsek na ose y a to je s0. Takže rovnice bude s rovná se v krát t, stejná jak té rovnoběžné, která prochází počátkem, ale plus to s0. Takže můžeme vzít, že rovnice tady této křivky, této dráhy je s0 plus v krát t. A to je rovnice dráhy pro Rovnoměrný pojím hmotného bodu po který na počátku se nenechá, nenacházel v počátku stažné soustavě, ale už v nějaké vzdálenosti S0. Kde se můžeme setkat s rovnoměrným pohybem? No, tak když si vezmete tady tu brusku, tak ten kotouč, všechny body, když si vezmu, které jsou na okraji toho kotouče, se pohybují stejnou konstantní rychlostí. Tady mluvíme ještě i o úhlové rychlosti, ale nás bude zajímat teď jenom ta, ta rychlost okamžitá. A dokonce tady vidíte já tu tečnu, to znamená, jak odletují tady ty jiskry, tak létají ve směru, ve směru tečen. Jo, to vidíte i tady všude, všude dál, že jsou ty tečny. Takže to je krásná ukázka, jak si můžeme znázornit, že ta rychlost je opravdu ve směru tečny v daném bodě. Tak, druhá situace, pokud si vezmu tady takovéto letadlo, které letí ve stan, stále výšce u stále rychlosti, tak takový let můžeme považovat, že letí rovnoměrným pohybem. Samozřejmě mohli bychom říct, že je to přímočarý pohyb. On se pohybuje však na velkou vzdálenost. Země koule je zaoblená, to znamená, bude to asi po kruhové trajektorii. Tak, obdobný příklad. Tady máme okružní pilu oproti brusce. Funguje stejným způsobem. Zase všechny body na té pile, tady na těch zubech třeba se pohybují se stálou konstantní rychlostí. Tak, pokud bychom vzali tady vodu, třeba v takové hadici nebo jak tryská tady z té proudnice, tak pak bychom taktéž mohli říct, že se pohybují všechny rovnoměrným přímočarým pohybem. Jenom samozřejmě to zjednodušení i v té hadici je jiné tření u okraje a jiné tření mezi, to znamená jiné tření mezi částicemi vody mezi sebou a mezi částicemi vody a tou hadici na okraji. Takže pak samozřejmě to proudění je trošku. Jiné, ale pokud toto zanedbáme, tak můžeme říct, že všechno, co vteče do té hadice, musí vytéct a protože voda neslačitelná, tak se musí pohybovat, pokud se pohybuje na začátku konstantní rychlosti, to, co vtéká do hadice, tak i to, co vytéká, se musí pohybovat také konstantní rychlostí. Takže by to byl rovnoměrný pohyb. Pokud vezmeme třeba auto na dálnici, pokud jde stálou konstantní rychlosti, nastaví si na tempomatu 130 km za hodinu, tak mluvíme o rovnoměrném pohybu. Ten pohyb by byl křivočarý, na tomto rovném úseku by byl asi přímočarý, ale jakmile se dostane do zatáčky, tak už by byl křivočarý. Dáme si jeden příklad. Tak, Solomouce vyjelo směrem do Brna nákladní auto průměrnou rychlosti 60 km za hodinu. Takže já tady mám nákladní auto VN, výždí z Olomouce O do Brna a mám tady rychlost VN 60 km za hodinu. Když bylo vzdálené 15 km od Olomouce, vyjelo za ním stejným směrem služební auto nebo osobní auto průměrnou rychlostí 90 km za hodinu. Tak to je tady to S jako služební nebo osobní auto zelené a jeho rychlost je větší, vidíte, směr je stejný. To znamená, tady ten, to označení je pouze pro velikost. Kdyby to bylo pro celý vektor, tak je tam šipka. Za jakou dobu a v jaké vzdálenosti od Tolomu se dožene osobně auto nákladní? Řešte početně i graficky. Tak já tady ty obrázky mám, protože abychom si tu situaci představili, takže podívejte se, já je teď spustím ta dvě auta, takže prvně vyjede nákladní, až urazí nějakou vzdálenost, teď, tak v tomto okamžiku vyrazilo osobní a v nějakém okamžiku ho dohnalo a urazili společnou dráhu S. Takže obě dvě auta se dostala do nějaké vzdálenosti S. Tak a to je teď ten náš smysl, ale my už jsme na střední škole, takže tady ta autíčka, co tady já mám, už používat nebudeme a zavedeme si hmotné body. Takže ten obrázek bude vypadat takto a budeme počítat nejprve, nebo budeme řešit ten příklad nejprve početně. Takže máme Olomouc, máme Brno, máme osobní rychlost osobního auta nebo velikost rychlosti, velikost rychlosti nákladního auta. A nákladní auto v okamžiku, kdy začne z Olomouci osobní, už je ve vzdálenosti S0. A společně se do, dohoní to osobní auto, to nákladní ve vzdálenosti S. Tak, protože známe takto zadání, tak můžeme si teď napsat, co máme zadáno. Takže rychlost nákladního je 60 km za hodinu, rychlost osobního dávám S, je 90 km za hodinu, s0 to je počáteční dráha toho nákladního, je 15 km a čas máme určit, za jakou dobu a v jaké vzdálenosti, tak ještě dráhu S máme určit. No, když se na to podíváte, tak ve skutečnosti my víme, že každý pohyb lze popsat nějakou rovnici a protože se jedná o rovnoměrný přímočarý pohyb, respektive rovnoměrný, tady je napsáno průměrnou rychlostí, to znamená jako kdyby bylo konstantní rychlosti. Takže potom pro to auto platí rovnice, kterou jsme si před chvíli odvodili, to znamená pro osobní auto platí, že tu dráhu S urazí, S se rovná jeho rychlost krát čas. Takže Vs krát T. Pro nákladní auto platí, on má už S0 za sebou, tak je to S0 plus Vn krát T. No a musí platit, že když ta dvě auta urazí tu dráhu S, společnou dráhu, no tak se mě musí ty dvě rovnice sobě, ty pravé strany sobě rovnat. Takže já je dám do rovnosti. Dosadím si teď za VS 90, za S0 15 a za VN 60. A nebo, víte co, já to první udělám obecně. Takže já si vyjádřím tady z této rovnice T. Takže všechny členy z T převedu na jednu stranu a teď vytknuté zůstane Vs minus Vn a podělím tady tím Vs minus Vn a mám vztah pro čas. Teď můžu už dosadit za S0, VS a VN hodnoty ze zadání, tady tyto tři hodnoty. Tak 90 minus 60 je 30 a 15 30 je jedna polovina. Takže vidíme, že to osobní auto dožene nákladní auto za jednu polovinu od okamžiku, kdy vyjelo to osobní auto. Pojďme se teď podívat to je čas a ještě potřebujeme dráhu, no tak dráhu vypočítáme z kteréhokoliv z těchto vztahů, je to úplně jedno, který, no tak vemu ten jednoduší. takže vezmu si tady tento vztah a dosadíme, takže rychlost osobního je 90, čas je jedna polovina, 90 a 2 pokrátím a dostávám 45 km. Takže osobní auto dožene nákladní za půl hodiny a ve vzdálenosti 45 km od Olomouce. Tak to by bylo početně. Tak, pojďme teď na druhou a to bude řešený graficky. Tak, to zadání já už opíši, nebudu už se k němu vyjadřovat, takže jenom opisuji, co jsme měli. Tak, osobní auto. My víme, že ho můžeme popsat touto rovnici, to už jsme zde měli. Tak já si do ní jenom dosadím za VS S si dosadím 90 a dostáváme rovnici 90T. S se rovná 90T. Tak, můžu si sestrojit tabulku v závislosti dráhy na čase. A vezmu si časy 0, 0,1 hodiny, 0, 2, 0, 3 až 0, 6 a budu dopočítávat dráhu. Takže když dosadím 0,1, 90 x 0, respektive 0, tak 90 x 0 je 0. 90 x 0,1, no tak to je 90 x 0,1 je 9. 90 x 0,2, 9 x 2 je 18 a tak dál. Takže můžeme si sestrojit graf v závislosti dráhy na čase. Teď bych vynesl ty body, které zde mám, a dostal bych takovýto graf. Jo, vidíte, 0,19, 0,218, 0,327 a tak dále. To tež provedeme pro nákladní auto, takže S rovná S0 plus Vn krát T, za S0 dosadíme 15, a za VN dosadíme 60. Takže je to 15 plus 60. T. Opět si sestrojíme tabulku a můžeme dosazovat. Takže pro 0 čas 0, 60 krát 0 je 0 plus 15 je 15. 0,1 60 krát 0,1 je 6, plus 15 je 21 a tak dále. Takže mám tady body, kterými projde to nákladní vozidlo. Takže já si zase zobrazím graf dráhy toho nákladního vozidla. Všimněte si, musí začínat v té patnáctce. Jo? Musí začínat zde. No a teď vidíme, že tady máme dvě dráhy. No a místo, kde se protnou, znamená, že ta vozidla ujela stejnou dráhu. Takže když se podíváme, tak je to vzdálenost 45 km v čase 0,5 hodiny. Takže máme stejný výsledek, jak jsme měli v tom početním řešení. můžeme zhrnout, takže rovnoměrný pohyb hmotného bodu. Při rovnoměrném pohybu se dráha vypočítá V krát T, v případě, že na počátku se nacházel v počátku souřadného systému. Pokud už na počátku měl nějakou dráhu uraženu, tak je to S0 plus V krát T. Jo, ještě jednou bavíme se o rovnoměrném pohybu hmotného bodu. Tak a to je vše k této kapitole. Takže já se s vámi rozloučím. Příště si ukážeme pohyb rovnoměrně zrychlený a rovnoměrně zpomalený. Ale než se k tomu ještě dostaneme, tak tady máte odkaz na další videa do matematiky, do fyziky, do informatiky, na základní i střední škole. Pokud byste chtěli přispět na mou činnost, budu rád.